Betlémské náměstí prochází revitalizací. Její druhá fáze byla ukončena zasazením stromů. Je to krásný strom, který bude nádherně kvést. Ptačí třešeň jsou cirka 7 metrů vysoké, oba dva ty stromy, takže jsou vzrostlé, takže se můžeme na jaře ještě těšit na to, že se nám tady ukáží v tom plném světle rozkvetlé. Jinak okolo je nově nainstalováno 6 laviček a okolo těch stromů jsou 2 půlkruhové lavičky, takže jsme dosadili i mobiliář. V první fázi revitalizace došlo k úpravě povrchu náměstí. Plány na novou podobu tohoto prostoru měla ale radnice trochu odlišné. Naše původní záměry byly poměrně výrazně jiné. Chtěli jsme to náměstí výrazněji předělat, rozšířit chodníky na druhé straně, uzavřít ten průjezd pouze pro rezidenty a srovnat ty povrchy na té velké ploše náměstí. To se bohužel nesetkalo s kladnou odezvou u památkové péče. Betlémské náměstí čeká ještě třetí, poslední fáze revitalizace. Ta bude spočívat v umístění vodního prvku. My teď v současné době jednáme o jeho finální podobě a tím pádem to náměstí bude přesně tak, jak si to přejou nejenom ti, kteří tady bydlí, ale i ostatní návštěvníci Prahy. Nyní nás čeká tedy jaksi diskuze o tom, ale památkáři mají poměrně jasnou představu, která by se měla trochu vztahovat tady k tomu místu a k architektu, který víceméně tuto betlémskou kapli zrekonstruoval. Takže by to mělo dávat nějakou symboliku, ale jsou před námi ještě ty diskuze. Radnice Prahy 1 za revitalizaci betlémského náměstí zaplatí přibližně 10 milionů korun. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.